A už běží, mrtmalej. Ne, to není on. To myslím. No jo. Počkej. No, Běž do něho, počkej, zkus. ne, Nechci. nechci. Nezabije, nebo... Ona se uvidí. Ale tak má tu elektriku, jo. A hlavně já jsem si na něm zapnul všechny cooldowny, jo, teďkon. Hej, ukáž, vole. A 5% HPček, vole. Hej, ukáž. To je půl ten cookie. Hej, ukáž. Jo, ber, ne, že ne. Ty jsi šmůl. To nedalo. Asi viděl, vole. Elektrikář, vole. Dělou věci večer vždycky. To jo. Bart, vole. Kino, co tě zabilo? A jaký Bart, vole, sahal mi po ptáka, ale prostě 4krát po mně. 4krát do mě. Říznu, vole.